Krasi, přátelé, slyšeli jsme o tom, jak ženy reagovaly na Kristovo zmrtvý stání. Ale také jsme slyšeli, jak na to reagovali farizeové a zákonníci. Ti, kteří nepoznali v Ježíši, Božího Syna. Byli tak spravedliví a tak. Dokonalý, že vlastně jim utekla ta podstata Velikonoc. Oni slavili také Velikonoce. Slavili Velikonoce jako každý rok. A nevěděli, že ten Velikonoční beránek je Ježíš. No a pak jsme slyšeli o tom podvodu. Říká se, že lež má krátké nohy. Ale někdy i lež může tak rozvrátit srdce lidí, jak jsme slyšeli, ten výklad, lživý výklad, vlastně je rozšířen mezi Židy, dovolil bych si říct, mezi některými Židy až do dnes. Kdyby apoštolové Ježíše odnesli, nechali by obelhávat sami sebe. A pro toho, který zemřel, by stěží položili své životy jako mučedníci. Dovedem si představit, že by se nesetkali se zmrtvým stalým Kristem a šli by za něho umřít. Avšak vezměme si to z pozice vojáků. Prý, zatímco oni, vojáci, spali, učedníci Ježíše ukradli. Avšak jak ví, že to byli učedníci, když spali? A pokud nespali, jak je možné, že jim v tom nezabránili? Vždyť učedníci by neměli šanci vůči dobře vycvičeným římským vojákům uspět. Není to divné? A kromě toho, ti, kteří byli na vojně, dobře znají, jak důsledně se musí vyplnit každý vojenský příkaz a rozkaz. Je možné, že by vojáci tak přísného vojska, jakým byla římská armáda, mohli říct, že během služby, během hlídky spali? Vždyť za něco takového by je čekal Přísný trest. V tomto případě si to asi mohli dovolit, protože byli chráněni od židů. A doslechneli se to vladař, my ho uchlácholíme a postaráme se, aby se vám nic nestalo. Jak se ze svého evangelia dozvínáme, vojáci dostali od židů hodně peněz. Opět ty nešťastné peníze. Víme, že jídáš za peníze zrazuje Krista. A vojáci za peníze lžou. Vyprávějí po celém kraji, že učedníci ukradli Ježíšovo tělo. Ale při tomto svém ohlašování lži, Narážejí na tvrdou, protichudnou opozici nábožných žen, které hlásají něco jiného. Totiž, že Ježíš žije, protože vstal z mrtvých, protože se s ním setkali. A tak, aby vojáci zamezili šíření těchto zpráv, ženy rozhánějí, bíjí je. někdy říkáme polévají vodou. Možná z toho vznikla i ta tradice, která je jak si tady je u nás zvlášť rozšířena, že se ženy polévají vodou a že se také bíjí karabáčem, i když samozřejmě je tam také hodně pohanských zvyklostí. Ale skutečně to tak bylo, když se chodili a hráli se pašie po vesnicích, tak zvláště tento konec byl Zvlášť prostě tak, jak si e, udělán, že ty ženy běhaly a ty chlapy je naháněly, jako ty farizeové, a ty ženy stále křičely: Ježíš žije, Ježíš žije. Viděli jsme ho. Ano, výklad nepravdivý, lživý je rozšířen až do dneška. A touto větou je zakončeno to dnešní evangelium. A my můžeme dodat, tato tradice, tento lidový zvyk, pomlázek a polevaček se nám také zachoval až do dneska. A teď si dejme každý sám sobě otázku. Ke které skupině lidí patřím já? Nejsme jako vojáci, kteří za peníze klamou sami sebe, a vyměňují pravdu za lež? Nenecháváme se rovněž uchlácholit blahobytem a konzumem dnešní doby. Nevěříme snadněji těm, kteří populisticky slibují nemožné, jakýsi blahobyt, Vůbec nám nevadí, jak si jsou to lidé. Hlavně, když slibují větší důchod, dříve se půjde do důchodu, levné jízdné, všechno bude levné. A my tomu věříme nakonec. Vůbec nám nevadí, že je to lež. Populistické slibování a kupování si voličů ale nechci politicky mluvit, ale určitě víte, co tím chci říct. A pak je druhá skupina lidí. To jsou ty, kteří se přidávají k ženám. Které vedla velká láska ke Kristu. Oni šli k tomu hrobu, překonali strach, protože milovali svého pána. Vidíme tam tu Maří Magdalénu, které se tolik odpustilo a tolik ona Ježíše milovala. Ta láska ji vedla k hrobu. A Ježíš se jí ukázal. Marie, to jsem já. Ukázal se těm ženám. Jistě to musel být velký šok a velká radost. Běželi oznámit to apoštolům. Viděli jsme pána, on žije. Drazi přátelé, to je náš úkol. I když jsme pána přímo tak neviděli tváří tvář. Ale vidíme ho v mnoha věcech. Ve svátostech, které můžeme prožívat každý den. Vidíme ho v božím slově. Vidíme ho v nádherné přírodě. Kež bychom také jako ty ženy dokázali křičet, Bůh je. Směle, nebojácně. A to i přes nějaký ten úder, který musíme jaksi pro věrnost Bohu často dostat. Protože tak, jak se zlato čistí v ohni, tak se i křesťanství upevňuje v bolestech a trápeních. Žel dnes si musíme přiznat, že my, křesťané, v dnešní době jsme velmi vlážní, Povrchní, formální, tradiční. Prostě nám je to jedno. Hlavně, když my žijeme takový ten spokojený život. Ale že se tady před námi otevírá celá věčnost. Nádherná věčnost. Nový život, nová radost. Když bychom dokázali křičet jako ty ženy. Ježíš žije. A nechali se inspirovat tou přírodou, která je kolem nás. A která svým způsobem také křičí. Bůh žije.